Ahoj, vítám vás u mého dalšího videa. Dneska budeme bojovat, protože před tímto šesté video, myslím, bylo hrozný ten zvuk a za to se vám chci omluvit. Tak jsem řekl, že udělám takový překvapení, že nebudeme stavět, ale budeme právě bojovat. Tak, teď si asi všimnete, že jsou louče, když jsme to spolu nedělali. A to nějak kvůli vesničanům, ale představte si, že když jsem to udělal, tak oni nimi je všechny zabili. Tak jsem to dělal zbytečně, ale to je jedno. Tak, jdeme bojovat. Máme všechno. Jo, máme. Oh, už vychází měsíc. Hele, tam někdo je? To se mýlím? Jo, mýlím se. Tak nic. Bych se koukl. Jakou má nabídku, ale vždycky ty nejhorší vždycky zůstává jako. Hele, tam fakt někdo je. Tak na konci se tam koukneme. Tak jdeme bojovat. Pomaličku musíme se plížit. A skoči na naší kořist. Luk si vytáhnem. Sakra, kde jste? Oni jsou se snad se mě bojej, nebo co? Kde jste? Bu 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 bu, já vás vidím. To, ne, to nějak nepůsobí. Sakra, kde jsou? Měsíc už je venku. A ah, tamhle jsou. Duha je. Tak pojď. A ah, jo, jo. Skoč, skoč, skoč na mě, no pojď, zkus si to. Jo. Au. Ty jsi mě bouchl. Schválně, kdo je lepší střelec? Jo! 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 To zabíjení se mi nějak vyplácí. Teď si jdeme na zombíka. Sakra, mám hlad. Já se bojím. Mami. Tak, hotovo. A jdeme na něj. S mečem na tebe, s mečem na tebe, hned s rohlíkem. S chlebem na tebe, s chlebem na tebe. Zkažený maso! No to jsi se teda moc nevytáhl. Ale creep, creepla tu nikde nevidím. Schválně, jsem dobrý střelec. Hajzl, on se pohnul. Já nemin... za to tě zabiju. Ale teda bych tě stejně zabil. Tak co, žádný rozdíl, vezmu si luk. A štíp a creeper. A. Tak pojď. Tak pojď. Ještě jednu. Přesně, všechny do hlavy. Jo, do háje, do to je za mnou. Do háje, creeper! Sakra, na něho zapomněl. Tak jdeme. A naštěstí mám brnko. Tak, tu máš ty hajzle. Tu máš ty hajzle, tu máš ty hajzle. To bylo štěstí. Nějak se nám to ale vyplácí, jo. Enderman, tak pojď ty hajzle, pojď, pojď. Jdeme na Endermana. Popravdě mě furt zabíjel, když jsem to s váma poprvé natáčel, takže jo. Na tebe, na tebe. No, já se bojím, já se bojím, já se bojím, já se bojím, ne, on tě zabije. O, oh, já se bojím, na. Na. Pane bože, oh, já jsem takhle. Jsem teda nechtěl skončit, ach jo. Ty vagy to něštle. Tak, já se s váma loučím. A ona u dalšího nějakého let's playe bys to mohli zopakovat. Možná i na multiplayeru. A taky mě napadlo, že by se mohlo začít i novou hru. Nějakou. No, to vám dám potom do popisu, abyste se mohli vybrat.
A že bych buď, no, to prostě uvidíte. Tak díky za shlédnutí. A omlouvám se, že jsem tak prostě umřel, to jsem nečekal. Tak. Ahoj, nikdy příště.